Čau veselí, já jsem Pedigree a vy sledujete informativní video. Jo, tak aby to šlo. Z názvu videa jste si mohli přečíst, že dnešní video se bude jmenovat, nebo jmenuje, Video jednou za 3 dny. Ano, chtěl jsem začít vydávat, aspoň do konce těchto prázdnin, video každý 3. pracovní den. Čili by se v sobotu a v neděli nenatáčel, ale nevydával bych videa, protože bych vyčerpal hodně brzo nápady. A jelikož jsem chtěl vydat během pondělí a pátku 2 videa, tak se mi to napadlo rozpočítat na 3 dny. No jo, ale v tom je ten problém. Když máte týden, což je 7 dní, odečtete z toho 2 dny, sobotu a neděli, máte pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Což je naprosto v pohodě. A vidíte ten rozdíl? 5 je lichý číslo, čili 3 nejde moc dělit, takže jsem v háji. A proto jsem se rozhodl natočit tohleto video, kde tohle pravidlo trošičku pozměním, nebo poupravím, aby to bylo pro vás trošičku přijatelnější. Prostě bych se zkrátka chtěl snažit, abych tam měl týdně vydané aspoň 2 videa, ne aspoň, ale 2 videa, protože bych to tak prostě chtěl. Ne, důvod je hlavně ten, protože jsem zjistil, že když mám mezi videama aspoň 3 denní rozdíl, tak mám často se stříhat a tak nějak jakože ještě vyrenderovat v dobré kvalitě a uploadovat. Jelikož mám internet od O2, tak mi třeba render těch Vineů, co mají půl minuty, třeba to přes půl hodiny uploadu, což ještě jde. Dřív jsem měl horší podmínky. Když jsem natáčel takovýhle ty informativní videáči, lomeno vlogy nebo let's play, tak mi to trvalo třeba 6 hodin, než jsem nějaký video vydal. Uploadoval. Ale teď jsem trošku mimo téma, než co jsem tady chtěl zmiňovat. Tak se prostě zkrátka vrátíme k tomu našemu tématu, které jsem chtěl v tomhle videu zmínit nebo vysvětlit. Takže videa očekávejte v úterý a v pátek. A to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Mějte se a čau. Konečně můžu jít domů, ty vole. A napálil jsem vás. Takhle bych nikdy nechtěl ukončovat videa. Sice by to možná mohlo být trošičku jak akčnější nebo nějak originální, ale já to nějak nechci. Zkrátka, do konce měsíce zavádím pravidlo video každý úterý a pátek. To je všechno. Já se chci s vámi rozloučit. Poprosil bych, kdybyste se podívali na moji facebookovou stránku, kde budu sdílet tady ty videa, občas tam hodím nějakou fotku či video ze zákulisí, a nebo tam prostě budu psát nějaký hovadiny, které mě napadnou. Popravdě, můj kanál je celkově založen na hovadinách. A pokud vy tohle sledujete, nebo ne přímo tohle video a to, co natáčím, a baví vás to, tak by vás možná mohla bavit i moje facebooková stránka, kterou jsem odkaz hodil před chvilkou zde a furt tady takhle bude, dokud ho nesmažu. A to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že nebude delší jak 3 minuty, pokud ano, tak ho natočím znova. Já se s váma loučím, já jsem Pedigree a uvidíme se u dalšího videa.